Co to bylo? Tarzan. Byl odchován džunglí. Vážně znáš zvířecí řeč? A pro její záchranu udělá cokoliv. Co víte o muži jménem Rom? Klidně zotročí celou zemi, jen aby dosáhl svého. Co byste mi za ně dal? On je Tarzan a Vijay. Najde si vás. Nikdy jsem nenechal přítele, když byl v Brindě na uličkách, a nenechám ani teď. Neuvěřitelný příběh boje člověka s přírodou. Legenda o Tarzanovi. V sobotu večer na Nově.